Tak já vás vítám dneska v umělecké kovárně Drozd a řeknu vám v krátkosti, čím se dneska budu zabývat. Tady už mám skoro hotovou kovanou mříž s vinným motivem do vinného sklepa. A já dneska konkrétně budu mimo jiné řešit tuto věc. Já tady mám udělané tady tyto přesahy v těchto 4 místech. Jo. Je to tam kvůli ozvláštění, aby se to maximálně odlišilo od takových těch klasik z těch polotovarů, co má dneska přes 90% lidí. Jo, tady je ta skica, kterou jsem předkládal zákazníkovi, tady jdou pěkně vidět ty přesahy. No a já si takhle kovu přesahy mám hotový, všechno mám téměř hotový a říkám si, ne, tak to nemůže zůstat, jo, protože taková věc, byť bych to dělal téměř masivní, téměř jakkoliv, bude strašně náchylná prostě na ohnutí. Jo, zub času tomu neublíží strašně dlouho, ale ruka nějakého přiožralého člověka tam někde z okolí, z nějakého jiného sklepa prostě to může vohnout. Jo. Ve městech se to stává naprosto běžně, kdy prostě ti feťáci a ti ožralci to tam prostě křiví, může to být třeba 25 kulatina, jo, 24 hrana, on to prostě vohne, on má strašnou sílu v tu chvíli, že a prostě to zlikviduje, takže byť jsem tohle neměl v plánu původně, tak musím udělat tuhle věc, a to sice, že tady ty přesahy, tady ty konečky ozvláštňující musím přikotvit, musím uspůsobit tak, aby se dali prostě přikotvit do té špalety, tady do těch okrajů, které jsou vystouplí, tady je to takhle modře značeno, jsou vystouplí oproti ploše té fasády, jo, takže samozřejmě dlouho jsem nad tím důmal, jo, říkal jsem si, no tak třeba to nevadí, třeba to nikdo nevohne, nejde to tak nechat. Já nechci, aby mě volal potom zákazník, že no, tak mám problém, prostě byl nějaký mejdan tady na dědině včera, jo, a prostě nějaký hovado mě to ohnulo a co s tím, prostě tu mám jiným předejít, jo, to stejný tady ty partie v té výplni, tento hrozen, taky tady prostě zanítovaný, přinítovaný ztraceným nítem. Ne zavařený svářečkou, protože by to bylo hnusný, ale prostě přinítovaný čepem, jo, takže nemůžu ho nechat prostě tadyhle volnej, jo, a nanítovaný jenom tady, jo, ale hlavně teďka budu tady se zabývat těma přesahama, který jdou až do té klenby a do těch bočních špalet. Jo, samozřejmě výška napravo jiná, jo, než je výška nalevo, ty špalety jsou různý, jak to tak někdy bývá, takže já s tomu zase musím nějak přizpůsobit, bude to věc poměrně pracná, ale musí se to udělat, nemíním to v žádném případě nechat jenom tak, takže jdeme na to.